Dobrý den, dámy a pánové, vítám vás u dalšího videa. V dnešním videu si opět přečteme nějakou creepypastu společně. Autorem je Michtoranus, opět máte v popisku videa veškeré odkazy na to, odkud čerpám, takže tam určitě běžte, najděte si vlastní creepypastu, či podpořte tady toho daného autora, pokud by se vám tahle creepypasta líbila. Je už ta starší trošku, ale objevil jsem ji, nikdy jsem ji neslyšel ani nečetl, takže jsem si řekl, že by to mohlo být docela fajn si to přečíst. SOS MVS, neboli Mezinárodní vesmírná stanice. Bylo to během roku 2049. Po několika dnech kryospánku jsem se přiblížil k nově přestavěné Mezinárodní vesmírné stanici. Stavba trvala několik let, hlavně kvůli dlouholetému výzkumu umělé gravitace, na které spolupracovali Rusko a Amerika společně. Bohužel vztahy kapku drhly, hlavně když se mělo určit, kdo dostane ocenění za tak úžasný vynález. Já jakožto Američan bych samozřejmě rád, kdybychom ocenění získali, ale jelikož jsem čestným člověkem, nebude mi vadit, když ocenění dostanou Rusové. Letěl jsem autopilotní raketou značky US Auto 17. Byla tu hodně dlouhá doba, kdy se vysílaly sondy pouze na Mars. Teď jsem rád, že jsem mohl být součástí této nové éry letů do vesmíru. Zrovna jsem lezl do Mezinárodní vesmírné stanice. Vypadalo to mnohem lépe. Prostory chodby a přetlakové místnosti, kterými jsem zatím prošel, byly mnohem větší, než co jsem viděl ze starých snímků. Po sundání skafandru jsem vešel do prostorné místnosti, kde už na mě čekal můj ruský kolega. Zdravím tě, kolego. Běžel mi, přiletěl mi, potřás rukou a obejmout mě. Jeho angličtina byla trhaná, ale stále na vynikající úrovni. Pozdravil jsem ho a společně jsme se odebrali do hlavní místnosti. Byly tam na zdi předělané počítače a monitory, ukazující různé věci, například teplotu, vlhkost, zásoby elektřiny a vody na Mezinárodní vesmírné stanici, předpověď počasí a jiné. Náš úkol byl jednoduchý. Měli jsme teď natočit video, které naše domovské země odvysílají v televizních zprávách. To video bylo kratší, ale zase bylo takové od srdce. Nebylo ale času na zbyt. Budeme tu muset vydržet celý jeden rok. Bude to tedy vážně šílené. Mezitím máme vyzkoušet reakce několika nově vytvořených rostlin a prvků, ale tím vás samozřejmě nebudu zatěžovat. Přejdeme rovnou k těm důležitým věcem. Nastalo to asi po 3,5 měsících. Byli jsme sehraný tým, práce nám šla od ruky. Hráli jsme hry, debatovali o našich rodinách, sledovali filmy. Jeden den jsme si dokonce jakýmsi záhadným způsobem stáhli a zahráli Minecraft. Věřil jsem mu. Byl to další z mých dobrých přátel, ale pak toho osudného večera přišla na můj osobní počítač zpráva. Agente Charlesy, situace hádek se velmi rychle vyostřila. Rusko započalo atomovou válku proti Spojeným státům. Váš úkol je tímto aktualizován. Terminujte vašeho společníka Valenděva, vláda Spojených států. Nemohl jsem uvěřit vlastním očím. Jak mohla zem někoho tak přátelského zahájit atomovou válku? Nemohl jsem spát. Strach o mou rodinu se mnou šířil a užíral mě zevnitř. Co jsem ale měl dělat? Nějakou sečnou zbraň bych tu našel, ale jsem schopen ho zabít? Co když má stejné rozkazy? Taky váhá. Či snad už má všechno připravené? Můžu mu věřit? Ráno amerického času, asi kolem 8 hodin 26 minut, jsem vyletěl ze svého pokoje, abych potkal svého ruského kolegu Petroviče přímo před dveřmi. Hrozivě jsem se vylekal. Je ti dobře? Nevylezl z pokoje celkem dlouho, brachu. Spustil svou lámanou angličtinou. Jo, jsem v pohodě. Odvětil jsem rychle a nahodil úsměv. Naštěstí to sežral. Usmál se a šel vyndat snídani. V hlavě se mi vynořila temná myšlenka. Myšlenka, že se mě Petrovič opravdu pokusí zabít. Nesmím mu věřit. Dnes šel ven udělat další pokus. Pokud ho mám zabít, musím se připravit. Ačkoliv jsem nechtěl, vyhodil jsem proud. Po Mezinárodní vesmírné stanici se rozsvítila slabá červená světýlka. Vím, že se teď Petrovič vrátí. A vrátil se. Prakticky hned. Charlesy? Zavolal na mě. Ale já neodpověděl. Petrovič se proto vypravil ke generátorům a opět nahodil elektřinu. To už jsem za ním stál. Pravda. Fuj, Tybo. Charlesy, ty jsi mě vylekal. Zasmál se. Nemůžeš mluvit? Prozkoumal mě zvídavým pohledem. Petroviči,
Vytáhl jsem spoza za nůž. Musím tě... Takže už to víš taky. Přerušil mě. Nechápal jsem, ale stiskl jsem nůž pevněji. Charlesy. Sklopil Petrovič provinile zrak. Naše země spolu vedou atomovou válku. Pokud tu přede mnou stojíš s nožem, tak ti určitě přišel rozkaz k mému zavraždění. Jak to víš? Vyjel jsem na něj. Jelikož mi týden zpátky přišel rozkaz k tvému zavraždění. Pohlédl mi do očí. Týden. On ti vydržel celý týden. A já? Já to nezvládl ani den. Chápu, že nechceš zemřít, pokračoval Petrovič. Ale to ani já. Než jsem se nadál, odrazil se od generátoru a skočil proti mně. Chytil jsem se rámu dveří a roztočil se, abych se mohl kopem bránit. Petrovič mě ale chytl za kotník a přitáhl si mě. Jednou rukou mi chytil zápěstí a druhou se mi pokusil vrazit pěstí. Tu jsem ale chytil já a tak jsme se jen přetahovali o nůž. Byl jsi dobrý přítel, Charlesy. Kopal do mě Petrovič. Když jsem se napřímil k dalšímu kopu, pustil jsem jeho ruku a vší silou mu vrazil do obliče. Vymanil jsem se z jeho sevření a odstrčil se od něj. Vlétá je do chodby. Ihned jsem se chytil zábradlí a začal ručkovat pryč. Na život a na smrt. Petrovič byl ale rychle za mnou a snažil se mi znovu chytit nohy. Zastavil jsem se a uštědřil mu další kopanec. Čím jsem ho dostal i pryč ze zábradlí. Rychle jsem zaletěl do hlavní místnosti a schoval se za jednu z obřích obrazovek. Petrovič vletěl do místnosti hned na to, ale naštěstí mě nemohl najít. Opatrně jsem vyklouzl spoza obrazovky a vida. Že se dívá jinam, jsem se odrazil od stropu a s čepelí napřed proti němu vyrazil. Ale netrefil jsem se. Tedy ne úplně. Podařilo se mi pořezat jeho levou ruku, takže nyní trochu krvácela. Mezitím, co Petrovič ječel bolestí, jsem se opřel rukama o zem. Chtěl jsem odskočit, ale Petrovič mi to znemožnil tvrdým kopancem do hrudi. Vyrazil mi dech a nůž z ruky. Kop mě otočil a Petrovič mě tak popadl. Praštil se mnou proti zdi a začal mě škrtit. Ať jsem do něj kopal a mlátil sebe víc, své sevření nepovolil ani opít. Pomalu mi docházel vzduch. Byl jsem lapen v další přetahované. Tu jsem spatřil za Petrovičovými zády ten nůž, který jsem pustil. Byl jsi dobrý kámoš, Charlesy. Utál Petrovič svůj stisk. Já rychle popadl nůž a podřízl mu hrdlo. Vytryskl proti mě proud teplé krve a stisk na mém krku povolil. Rozkašlal jsem se a nůž zahodil. Mohl jsem se jen dívat na mrtvolu mého přítele a drahého kolegy. Post mortem. Tělo jsem uzamkl v přetlakové komoře a z hlavního sálu ho vypustil do mrazu kosmu. Byl jsem na dně. Vznášel jsem se a vydával ryk, tak srdcerivný ryk. Jako kdyby raněné monstrum umíralo. Já jsem to monstrum. A já vnitřně umírám. Teď jsem tu sám. Jen já, mé šílené já, plovoucí mezi bublinkami teplé krve. OK, dáme prvé. Tohle tedy byla creepypasta SOSMVS, neboli Mezinárodní vesmírná stanice. Teď zase chci dát nějaké zhodnocení, pokud už se vám to nechce poslouchat, tak vám jenom popřeju hezký zbytek dne a poděkuju za zhlédnutí tohohle videa. Každopádně vy, kteří jste zůstali, tak jenom rychlé zhodnocení, téma moc pěkné, moc super. Přijde mi, že je docela málo creepypast, které by byly zaměřené na vesmír, když si myslím, že právě, jelikož nemáme dostatečně prozkoumaný vesmír, tak si myslím, že by se tam dali tvořit úplně úžasné creepypasty. A zároveň ta představa toho, že vlastně musíte zabít jedinýho člověka, který je s vámi v tom vesmíru, protože jinak jste tam sami, tak to je docela nepříjemné, protože jste mimo Zemi vlastně, kdy jediný váš kontakt je vlastně momentálně pryč s nějakým jiným člověkem a teď jste sami ve vesmíru, dochází vám kyslík, dochází vám jídlo, nemůžete se jen tak vrátit na Zemi, nebo nevím, jak to funguje, ale myslím si, že to není úplně jednoduché. A dost zajímavá myšlenka. Moc zajímavá myšlenka, pěkně napsaná creepypasta, i když to nebylo až tak creepy, spíš to bylo docela smutné. A tak, hodnotil bych to asi 8 z 10, co se týče po nějaké jakože stránce, jak to vypadalo, jak se to četlo, tak byly tam pár chyb, myslím, ale jinak se to četlo moc pěkně, hezky zpracované,
A doufám, že se mi povedl ten ruský přízvuk, abyste z toho měli trošku lepší požitek, můžete napsat do komentářů. A i jak vám se líbila, tak kdyby pasta a mé podání. Každopádně mě nezbývá nic jiného, než vám poděkovat za zhlédnutí tohohle videa, vám, kteří jste to doposlouchali až sem. A děkuju za veškerou podporu, kterou tomuhle channelu dáváte. Pokud se vám video líbí, budu rád jakoukoliv další podporu. Pokud se vám creepypasta líbila, běžte do komentů, máte tam odkaz na Darktown, odkaz na přímo tuhle creepypastu, můžete si od toho daného autora Michtoranuse přečíst nějakou další creepypastu, nebo nějakou úplně jinou, podpořit ten web, jo? Tak, každopádně, mě už nezbývá nic jiného, než se s vámi rozloučit už úplně, takže přeji vám hezký zbytek dne, ať se zdraví, ať se vám daří a uvidíme se u dalšího videa. Zatím se mějte, ahoj.